nerozbít, jak říkám. Pojďte se posadit, prosím. Tady jsou připravené židle, pojďte se posadit jeden do druhého. My máme najít ahoj Polito! Ahoj Polito! Ahoj Polito! Tak abyste viděli semka. Tak abyste viděli semka, co tak chvilku doktor Bolito přijde. Takže prosím o klid, protože to bude hlučet, tak ten bude z naší doktorské školy. Co? Vyloučen. Vyloučen, přesně tak. Vyhoden řekne. Ty jo, Pita. Co to je? Tak všimněte si prosím, pánové. Halo, všimněte si prosím, že zde má doktor Bolito připravenou svou ordinaci, zde je lůžko, je zde připravena i peřina, kdyby někdo potřeboval akutně ulehnout. Zde samozřejmě také máme některé léčebné nástroje, určitě poznáváte všichni. Ano. Jak teploměr, výborně. Citron, výborně. Tady máme co? Tabletky. Tady máme dokonce napsáno, co to je, co to je napsané. Lék na sražení teploty. Lék na srážení teploty, tady máme co? Kapky. Do nosu. Dolezu do nosu Stop kapky. tusy. Jak se to, co je tady napsané? Kapky proti kašlu. Výborně, kapky proti kašlu. Vidíš nám umí. Dále tu máme co? Tady. Vitamin C. Vitamin C. Můj brácha si myslel, že to je šmák, tak si to Tak, dále zde máme co? Je to pane? Papírové kapesničky. Dále zde máme... Ztracený svět. No, Knížka od lékaře. je tady knížka. A Ztracený ta může svět. pomoct jak? Když někomu čteme před spaním, tak co? Tak lépe spí. Ale Mně se tady máme nespí. další léčebný prostředek, oblíbený plyšák. Když je s vámi, tak se lépe uzdravujete. Mě by se teda... Další léčebný prostředek, Šátek. šátek, taky se dá použít na léčení. Obejmla, tak mu Tady vylepšala. máme poslední nástroj. Čajík. To je napsané co? Hrneček na čaj, aby se... To je napsané myši. Klokadlo. Kloktadlo, výborně. Kloktadlo. Já jsem A tady? Termoska A tady s co? pitím. Termoska s pitím. S jakým pitím? Čajem. Výborně. Tak, teď už máme Černý tam čaj. Čačíkem. Teď už znáte všechny nástroje Termoska s léčebné a čačíkem. podíváme se, jestli už doktor Bolito není náhodou za dveřmi. Pane doktore, Dobrý den. Pane Tak doktore, jsem slyšel, že někdo nemocen, tak jsem urychleně přispěchal mu pomoci. Umím vyléčit téměř vše. pane doktore, čekal jsem na vás. Slyšel jsem, že máte zázračné ruce, já bych potřeboval trošku pomoct s tou nohou, víte? Mě už ta noha několik dní bolí, dívejte se, co mě naordinovali, mám takovou ortézu a nemůžu s tím pořádně, nemůžu to vohnout. Běžte. Nemůžu to vůbec vohnout. No to je jasné. Je to jasné? To je úplně jasné. To jsem se bál. Vy jste si ji narazil. Máte pravdu, narazil jsem To se je ono, to je ono. Zázračné schopnosti poznat, co Běžte, to trošku tak jako promasírujeme. Jenom si dejte trošku pozor. Ano. Bude dobré to chladit? Chladit. To udělá zázraky. Čím to má chladit? A nejlépe, když si namočíte tak jako hadru, Do ledničky nebo? do ledničky, Do ledničky. si to ovážete, Aha. necháte to tam tak jako chviličku, 10 minut, pak to zase namočit, schladit a tak dál. Uvidíte, udělá to úplné zázraky. Pane doktore, mě už to noha, No. jak vy to říkáte, tak mě to přestává bolet. No vidíte to. Je. Tak málo někdy stačí. Dívejte, ona už se začíná bolívat ta noha. No, To jsem předtím vůbec nemohl udělat, pane doktore. Vy máte zlatý ruce. Děkuji vám, děkuji. Děkuji, pane a co trápí doktore. vás? Mě bolí ruka. Všechno vyléčíme, všechno přiléčíme. Mě bolí prsty. Pánové, abyste mohli být přijatí do naší medicínské školy, do učení tady slavného pana doktora Bolito, tak budete muset prokázat nějaké své schopnosti, že jste se něco naučili v dřívějších studiích. Takže budeme potřebovat nejdříve 2 dobrovolníky. Postupně se vystřídají všichni, takže pro první kolo, to bude nejtěžší samozřejmě. Tak Jirka a Ligorek, pro 2 adepti. Já bych poprosil, aby si zvolili, který z vás bude doktor. Doktor,
Doktor dostane tady, pardon, doktor dostane roušku. Doktor dostane roušku. Roušku si dá přes obličej, podobně jako pan doktor Bolito. Sestra, pánové, sledujete? Sestra dostane tady lékařské znamení. Tak, sestra je velmi důležitá, protože ve všem asistuje doktorovi. A za chvilku, halo, pánové, tam ten člověk, pořád mele, zalepíme hubu, za chvilku. Tak, ticho. Za chvilku přijde první pacient a úkolem našeho pana doktora a jeho pomocníka, zdravotního bratra Jirky, tak bude zjistit, co tomu pacientovi je a doporučit mu správnou léčbu. K tomu léčení můžete použít to, co se nachází tady. Pánové, sledujete? V publiku vás prosím, abyste nenapovídali, protože taky přijde potom váš čas, abyste sledovali, co se bude dít a potom, abyste řekli, jestli to bylo správné zoštění, nebo jestli to nebylo správné zoštění. Ano? Tak, rozumíte všichni? Tak já se jdu podívat, jestli náhodou už není za dveřmi první pacient. Zatím se můžete, pánové, podívat, co tady máte k dispozici na to léčení. Máme pacienta. Dobře si to kluci prohlédněte, protože opravdu teďka, jak jste byli doktorů, tak abyste věděli, co kde je a mohli to správně třeba použít, když si budete myslet. A dobře, pojď sem, pojď. A já jsem tady nafotila. No. První pacient. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Dobrý den. Mně je tak slabo, že bych se posadil. Nemáte nic, kam se posadit? Já sedněte. Děkuju. Já jsem rád, že jsem semka vůbec dolezl za váma. Tak, co vás bolí? Úplně všechno, pane doktore. Ani vlast. Ach jo. Vyplácete jazyk. No, to je jasné. Počkejte, pane doktore, ale většinou, když jdu k doktorovi, tak se mě trošku ptají, co mě je. Co vám je? Pane doktore, já mám pocit, že mě chvilku teplo, za chvilku je mě zase zima. Tak to se musíte změřit. Změřit? Máte metr někde, prosím vás? Ne. Jo, tady tím změřit. Kam se to strká? Dobře se nepopotkáš. Jo, pod paží. Jo, A já už možná vím, co to je. pod paží. A víte, pane doktore, mě poslední dobou, asi od včerejška, mě strašně bolí všechny klouby. Takhle mě tady bolí ty klouby a takhle mě bolí ty klouby. A víte, ono mě taky mě trochu škrábe tady, jako. Jo? A vůbec, já jsem takovej dost unavený a ani nemám chuť k jídlu. Vůbec nic mě vlastně nechutná. Tak byste Jo, a tadyhle už něco tam vylezlo. 38 stupňů tam píšou. Co to znamená, tak to pane? máte teplotu. Teplotu mám. Já jsem si říkal, mě furt bylo nějaký horko, pak chvilku se zima, vůbec jsem se v tom nedovedl zorientovat. Pane doktore, co mě doporučíte? Doporučuju. Na vitamin C, tak doporučuji. Jo, moment, tak a ten vitamin C, co s tím mám udělat? No, to si dáváte vždycky. Tak bych vám doporučil. Moment, já jsem se ještě nedozvěděl o tom vitamínu C, víte, já to musím zapsat, já už jsem starší člověk. Užijte při nachlazení maximálně 2 tablety. 2 tablety mám si brát. Aha, maximálně. Jo, dobře, takže 2 tablety. Denně. Napíšete mi recept, sestři, nějaký? Musíme mít nějaký papír. Jo. Použij můj zadek. A pane doktore, vy jste mě ještě chtěl něco doporučit? Ale já mám na papírek. Nemám tušku. Nemá tady někdo tušku? Pan doktor. Pane doktore, co tam máme? Lék na srážení teploty. A jo, kolik si toho mám vzít, nebo jak to funguje? Vemte si. Při horečce výši než 37 stupňů. Podávejte tak 3krát denně, jednu Třikrát denně. tabletu, pozor. Neužívejte současně jiné léky.
Dobře, sestřičko, to tak teda půjde, takže to je to, co si mám vzít. A pak pijte teplej čaj, lehce odcukrovaný s medem. Já vám to napíšu. A s nadborem. Jo, teplej čaj odcukrovaný s medem. Lehce odcukrovaný. Vitamin C a tadyhle nějaký paralen tady píšu. Jo. Čaj, jo, tak mě můžete zrovna trošku tady Akorát. nalijete mě trochu teda. Jo. Ale Ale to ta máme. nepíše. Už ho tady máme, ten čaj. Jo, to se tady musí zmáčknout. Já vám poradím na tak stačí, abych zase vám toho moc nevypil. A ještě jsem se chtěl zeptat, sestři, když já chodím k doktorovi, tak se obvykle něco platí. Platí se U něco? nás se nemusí platit. U vás se neplatí. A já jsem slyšel, že to je ze zákona snad, nebo co? A jednou týdně Já jsem si přinesl nějaký peníze, tak já bych vám tady rád vrátil. Děkujem. A tady bych ještě byste mohli jednou za týden citron. Můžete mi tam kousek teda dát toho citronu? Děkuju vám. Děkuju, stačí, pane doktore, to vám nebude stačit. Mě dvakrát denně, a ještě koralen a... Hnedka mě je líp, jak jsem si dal ten teplej čaj s tím citronem, hnedka mě je líp. Tak já už teda, pane doktore, bych teda šel, já bych si vzal ty cestičky od tak, oni tady to napíšou, jasně. 3krát, rozumím. 3krát denně. Jo. Jednu tabletu. Tak, tabletu. Výborně. Tak děkuji vám velice. Já jsem vás zavázal, pane doktore. Tak pane, slyšel jsem, že tady byl první pacient, takže když se posadíte, tak teďka dostanete slovo vy. Tak, chtěl bych slyšet, co si myslíte, že naši trenér a jeho pomocník udělali správně, co udělali správně? Tak. Že vám dali čaj s citronem. Můžu říct, co udělali špatně. Ne, to je za chvilku. Takže dostal ten pacient za úkol pít doma čaj s citronem. No? Dobře, to bylo správně. Změřili mu teplotu. Změřili mu teplotu. A co zjistili? Že má teplotu, že a tím zjistili, že mu musí dát léky, aby se uzdravil. Dobře, když má člověk teplotu, tak už to není nějaký běžný nachlazení, už je to trochu vážnější, že jo? Takže správně změřili teplotu. Co ještě udělali správně? Ještě někoho něco napadá? Já vím, To udělali správně ještě? Správně ještě to udělali. Ještě tam byly nějaké věci správně. Já myslím, že to bylo velmi pěkný náhodou, pánové. No? že vám dali vitamin C. Takže vitamin C to může taky pomoct, překonat tu nemoc. A ještě něco? No? Že vám dali léky. Když je ta teplota příliš vysoká, já jsem měl kolik? Jsem měl? 38. Správně. Že vám dali ty léky, kromě toho vitaminu C. A proč si myslíš, že to není správně? Vy to teďka říkali. Když to byl čaj s citronem a ten vám hnedka pomohl. No, to by pomohlo při nějakým normálním nachlazení. A když už má člověk teplotu a více jak 38 stupňů, tak už se právě dávají ty léky na to srážení teploty, protože ta vysoká teplota není pro tělo člověka dobrá, protože vás vysiluje. No? Tak, pánové, díky, první dvojka byla úplně výborná. Moc pěkný. Pánové, rozdělte si úlohy, kdo bude doktor, sestra, zdravotní bratr, pan doktor, a já se půjdu podívat, jestli tu není náhodou nějaký další pacient. Bart. Simpson, Robinson, Kervin. Co to je Kervin? Jméno, tu léku. Co? Mám, ty teďka tě moje. Tyjo, ty taky mám je. To je můj
moje. Ano, to je Dobrý den. Herci! Herci! Tak, pane doktore. Co se vám stalo? No, vidíte, že... Herci! Sakra. Vidíte, mě to takhle chytlo. Já mám strašnou líbu. Ale úplně strašnou, jakou jsem ještě v životě neměl. Strašná líba. Dejte si to podpadit. Takhle jo, takhle dobře. Herci! Mě to fakt strašně bere, pane doktore. Oni to dali naopak. Pane doktore, já myslím, že tam není nic naměřenýho. Neměl jsem to špatně? No. Jo, vidíte, já jsem se říkal obráceně, no jo, vidíte. Já jsem si říkal, že maminka to vždycky dává obráceně. Herci! Je, hele, bylo to něco? Tak, 38,6. Co nám měřilo? Ne, pardon, já jsem se spletl, já ty písmenka moc mě to nejde. 36,8 jsem chtěl říct. Tady jsme. Tak, 36 a kousek. Je to dobrý, nebo to je špatný? Ještě tak se to dá. Dá se to. Ano, dá se to. 26. Ne, 36. 36. Ale. Pane doktore, herci! Já nevím, co mám dělat. Co je? Co? Čaj? A kam si mám dát? Jo, mám vypít, vypít. Jsem si říkal, jestli se mám dát do ledničky nebo kam, víte. Je to doopravdy čaj? Jo. Že by to Čaj, taky jo. čaj. Jo, tak tam mě mě... Jo, když to je, tam mě něco šplíchlo, pane doktore. Pane doktore. Tak. A pane doktore, co byste mě doporučil? Herci! Co byste mě doporučil? Na tu líbu. Vitamin C. Jak to mám brát? Dvakrát denně maximálně. Ježiš, to je sorry. Dvakrát denně? Tu krabičku dvakrát denně si mám vzít, jo? Ne, ty tabletky. Ale už to začíná být trošku lepší. Jo, tak já si ty tabletky vezmu, tak vám teda moc krát děkuju. Že jste mě lepší poradil. A já snad to vypadá nějak... A můžu normálně u toho chodit do školy? Nemám chodit do školy, lepší s tou rýmou, nemám? Radši ne, abyste někoho nenakazil. Jo, abych nikoho nenakazil. Tak, snad se vás nenakazil, pane doktore. Jak vám děkuju, nashledanou. Lepší. Na začátku to bylo lepší. Jo, ale byla to sranda. To byla sranda. Tak, pánové. Já mám za to. Děkuji. Tak, teď bych od vás chtěl od publika slyšet, co bylo správně, případně co nebylo správně. Tak, Jirka. Vitamin C. Bylo správně? Jo. Proč? Protože ten pomáhá hodně. Pomáhá při čem? Při nachlazení. Při nachlazení při rýmě? Já to Může být? užívám. Že mám dělat teplej čaj s citronem, protože v citronu je taky vitamin C a ten pomáhá. Dobře, výborně. Ještě někdo? Já jsem byl teďka. Ještě někdo? Nějaký názor k tomu? A můžete s rýmou, že to byla taková nějaká silnější rýma a kýchání, můžete s tím chodit po ulici nebo nemůžete? Ne, to je horší, protože vy jste nakazili hodně dětí a rozšiřovalo by se to a to je špatně. Ještě co by se dalo případně doporučit, tak je třeba kapesník, protože bych nekýchal na vás ty bacily, Ten jsem vám chtěl ale dát. kýchal bych to do kapesníku, jo? Takže to ještě mohli naši zdravotníci udělat. Tak, děkuji. A další... Vy dva. Tak, pánové jdou. Já
doktor. Tak, Já tady se Budeme spolu. připravte, rozdělte si nohy. Děkuji. A proč máme jedno špatně? Vy jste měli taky špatně, že jste tam nic nedali. Ne, my jsme tam měli dobře. Vy jste tam nedali. Ne, ještě jsme museli doporučit, aby ležel. Já otevírám. Já jsem říkal, tak co by doma dělal, že jo, když nechodí do školy. Třeba Buďte potichu! Vicky! Je dobré, pane doktore, mě bolí strašné ruce. Dobrý den, pane Janoušek! Prosím, posaďte se! Posaďte se, co vám je? Pořád, mám víc sestřička. Pane doktore, pardon, já se omlouvám, ale Přikryjte se! já jsem včera totiž, víte, pane doktore, jak ono strašně pršelo včera, tak já jsem byl se psem venku a on ten pes mě utekl a já jsem ho tam asi hodinu jsem ho tady po lesní honil a já jsem strašně promokl. Takže Amerika není úplně dobře. Takže jste měl špatnou bundu a špatné oblečení. No ale pane doktore, hlavně jde o to, že já jsem toho psa Chcete se vysmrkat? No, děkuju, já jsem Já mu naliju. Přijděte na kapičku. Chcete čaj? No, vím, asi pomohlo, pane doktore, ale vy jste lékař, já nevím. No. Tak vám Tak to dáme. má jít do toho. To stačí. Pane doktore, co myslíte, že mě je? Kažte. Co mám ukázat? Ne? To si jste takhle Ukázal se A pořádně stiskněte. Dobře, děkuji. Odveďte teplo. To jsem ještě nezažil u doktora čaj, to jste teda pokrokový doktor, to vám teda řeknu. Teplo mě. Jo, tak A je to špatný. pane doktore, víte, 36,7 je tam napsané. To je špatný? Co byste mi Vitamin C používejte dvakrát denně. Dvakrát denně, dobře, no. Potom bych doporučoval paralen. Jo. Na při horečce vyšší než 70. Máte suchý kašel? No, já nevím. To by jsem vám doporučila paralen. Ale to není paralel, to pane doktore. Tak si. Jo, a jak se to má používat? Připravím kašel si na kapreta. Můžete mi to ukázat, pane doktore? Tady je to pusy. Ty jo. Co ti je, Davide? Vysyp to, ne? Otevře to lahvičku, nalijete. A můžete mi to ukázat, já jsem to nikdy... Nikdy jsem to nedělal, tohle. Tak si nalít. Ty jo. On to fakt nedělá. Jo. A kolik si toho mám tam dát teda, jako? To malý. Lžičku a dáte si to a pomůže vám to na suchý kašel. Ale kolik Zvýkaš, kapiček, on si to tam může vylít celý. Jo. Ty jo, to mě se Ale právě. co je tam opravdu? Tak Tam jo, zapomněli dobře. ještě kapiček. Tak pane doktore, je to teda všecko, můžu už Ještě máš. jít? Ty jo, Jo, děkuju má vám. pak hnusně. Děkuju. Oni mu dají. Jenom je to Tak já jsem tady vezmu ten kapitní, když jsem ho posmrkal, tak já teda... Šátek a když tak si to dejte kolem krku, kdyby vás Jo, bolelo. kolem krku, že bych si ho dal, bych dal, děkuju, takže okolo krku, že bych si dal ten šátek ještě teda, jo. Tak jo, tak když to říkáte, pane doktore, tak vy jste doktor, no. A ještě si musíte vyklopat. A oblíbeného
plišáčka. Ten oblíbený plišáček. Jo, dobře, no tak výborně. Mně se bude líbit dneska se mě bude líbit Kristýna. My jsme doktorové. Je, to asi bude stačit, já toho tolik nemám takovou spotřebu. A kam to mám pak flusnout, pane doktore? Tady do toho hrnce. To ale teda pěkně smrdí, vám řeknu. Jak se to dělá? Já vám to ukážu. Napijete se, zvednete ruku a začnete klavit. Ano, tak. Pane doktore, to je teda pěkně hnusný, vám řeknu. Ale jestli to pomáhá, tak já budu kloptat, jo. Ježiš, to je hnusný. To ty léky jsou, ty účinný léky jsou fakt hnusný. A ještě zapijte čaj. Jo, ježišmarja, pane doktore, to lejte po zemi. Já vám děkuju, hnedka mě trochu lípa. Děkuju, když... Jo, plišáka, jo, tak jo, díky, na skole. Hej, ukáž, jak se to otevírá. Hej, ale to bylo... Já jsem tady v tom, to je květa, to je květa. Tak pánové, zpátky do hlediště a zhodnotíme, jak si vedli naši doktoři do zítra. Hej, já vím, co dělají. Tak první, co dělali správně? Co dělali správně? Dali vám čaj citronem. Dobře, takže... A co mi bylo ještě možná? Co mi bylo? Co odhalili, že mi bylo? Že vás bolelo v krku. Ne. Já vím, No. že jste byl podchlazený. No, byl jsem nachlazený, řekněme. A co byl ten můj hlavní problém? No. Že jste běhal Byl jsem ve promoklej, špatném oblečení takovým... Dobře, ale co ještě u toho bylo? A co správně doktoři rozpoznali? Změřit vám teplotu. To jsme změřili a teplota byla nebo nebyla? Byla. Jaká byla? Nebyla. Jaká je normální teplota? 36. V České republice ne, tak mezi lidma. 36,8, to je něco mezi, to je 36,5 a kous. Vy jste to neměl tak hrozný. Takže neměl jsem to tak hrozný, ale ještě jsem navíc, co? Vyklochtával a kašlal. Kašlal, Tak takže... jsme vám dali stop to si, aby vám Takže to jsem- povedlo. takže jsem dostal, ano. A ještě jste klochtal. Takže správně byly kapky proti kašli, správně byl ten šátek na krk určitě, to musím taky pochválit. A ty... Kloktání taky může být v pořádku, ano? Můžu říct, No, co bylo ano. špatně? Že vám neřekli, kolik dávek těch kapek. No, Že, ne, to jsme ti řekli, plnou lžičku tam bylo to říkali napsané. plnou lžičku, mě to ukazovali jenom s tím kapáním tak trošku, ale já myslím, že to bylo velmi dobře zvládnutý, jenom pozor s tou teplotou, a teplota tam fakt nebyla, jo? Protože to bylo 36 a něco, a teplota je od kolika? Jirko, teplota je od kolika? Od kolika? Od 38. Od 38 je taková ta už horší teplota a zvýšená teplota je od... 40. Zvýšená teplota je taková trochu teplota. 40. Ne, 37, až 38 je taková zvýšená teplota a taková ta pravá teplota je od 38 výš, to znamená 38, 39, 40 a pak už to snad ani o moc víc nejde. To už nejde, to už To už je potom člověk. A co jsme udělali Tak, teda Robert. špatně? Já myslím, že to bylo dobrý, a je, Jsi špatný. ale nebyl by potřeba ten paralel. Jo? Já musím říct, Kdo ještě nebyl lékař? On jenom dal Určitě to je zmrzlej člověk, 26. Budeš tam tím panem doktorem. Tak, my máme budeme jednoho. budeme spolu. Já jsem Rozdejte si čísla a já vylosuji nějaké číslo. Rozdejte si čísla mezi sebou. Já se nebudu dívat. Tak ty si vybereš zatím, jestli budeš doktor nebo sestra. Doktor budeš, jo? Já ti dám nějakou novou houšku, tam to přijde konstantana. Úplně brusu. Novou. Dobře, tak já chci číslo 6. Tak, prosím. Můžu být já, prosím. Ne, pacient čeká za dveřmi.
stalo, nebo co jste přihodilo? Já moc nemůžu mluvit. Já moc nemůžu tam mluvit. Trápíte? Slavku už nemůžu. Jo, dejte trošku Slávkovi, u mě jen hrouda ještě toho. Pane doktore, co myslíte, že to je? To řekni, co to je? Já jsem myslel, co mě je, jako. Já myslím, že to je čaj. Co myslíte, že mě je, pane doktore? Jo, tady, pane doktore, co myslíte, že mě je? Špatný, že to bude. My hledáme teplou. Hledáte teploměr, jo? Já jsem mohl přinést domů, já mám taky teploměr. Tak. Co mám ovázat ten teploměr šátkem? Ne. Jo, krk, jo, aha, jasně. Krk. Tak, 36,5, pane doktore, pane doktore. Je to dobrý nebo špatný? Vitamin C, dvakrát denně. Je to dobrý nebo je to mám teplotu? Není to moc Je to špatný? takový půl na půl. Půl na půl to je. To ještě dobrý a... Ještě dobrý a ještě špatný, to teda nevím na čem jsem teďka. Co to je? Vitamin C dvakrát denně používej. Já to jako pepř, já jsem to Dvakrát musela denně jít. používat. Tak a pane doktore, ale mě strašně v tom krku bolí to. Já musím říct, já proto nemůžu ani mluvit. Takže taky. Kapky dostanu, jo. Dalšíčka. Tak jo. Ružička je tady. No to já už jsem měl nějaký kapky, já vím, jak se to používá. Je tady je. Ne, on už ví, jak se Jednou denně. Jednou denně mám dát. A kolik toho mám dát? Jednu dávku. Jednu dávku. kávovou lžičku. Jednu lahvičku, jo, si mám denně vypít, jo? Ne, Ne? jednu Jednu lžičku, jo, tak jo. Tak jo, pane doktore. Je to všechno, pane doktore? Ještě To, nalej mu to lžičkou. tady toto. Tam. Ty se mu to nebudeš dávat, to vyfluslí. Ty seš. Máte tak mu tam dej ty. Pane doktore. Pane doktore. Pane doktora, mě bolí noha. To můžu být pak pacient tuláku. Vykoptat? Ach jo, já mám takovému srdce. On tady jsou, teče krev. Je, Damane. Z oka teče krev. To je teda hůz, pane doktore, ale už se mě trošku Já mám vrací hlas. rakovinu srdce. Už se mě trošku vrací. Mně se zastavilo srdce. Tak já vám teda děkuju, pane doktore. Děkuju vám, pane doktore. Děkuju, sestry. Pane doktore. Pane doktore, mě strašně bolí v krku a bolí mě srdce. Tak, pánové, sedíte si, posaďte se. Já jsem tuhej. Abychom zhodnotili, ale teď už takhle, jo? Abychom zhodnotili poslední scénku. Tak, kdo ví, co bylo správně? Já. Tak, řekni jednu věc. Dám vám čaj. Tak, doporučili mi, abych pil teplý čaj. Dobře, to je správně. Vitamin C. Vitamin C je taky správně při nachlazení. Šátek. Šátek při bolení v krku. On je šahá na tohle. Při bolení v krku je dobré. Já teď to udělám omylem. Já jsem na to Tam, udělal. vy tři, dávajte pozor. Tak, při bolení v krku šátek, to bylo taky správně. Ano. Víte, když byl ten nemocný, že mu dali stop, to si na Tak, pánové, byly správně ty kapky? Ano. Ano. Nebyly správně ty kapky, protože ty kapky jsou proti čemu? Proti kašli. Proti kašli. A mě co? Mě bolelo v krku, já jsem neměl kašel.
Takže co je na bolení v krku správně? A co pánové použili správně? Víte? Ano? Co? Vitamin C. Vitamin C, ten je při nachlazení. A co je na bolení v krku? Speciálně. Ale ne. Paralelně je na co, pánové? Je to někdo? Na horečku, dobře. A co použili na bolení v krku správně? Co použili na bolení v krku? No? No, kluci, bylo to přece No. takový hnusný, jak říkal No. tady pacient. Výborně, takže na bolení v krku použijeme kloktadlo. Tak, teďka vás poprosím, abyste si, kdo z vás umí kloktat? Jo. Já umím hodně dobře. Dobře, takže teďka si běžte, kolik máme hodin? No, zaraz to musím skončit. Dobře. hodinky. Tak, Ale jdem. skočili si ještě rychle do kuchyňky pro hrnečky. A vyzkoušíme si, jak to je. To nevadí, to se naučit, to není těžký vůbec. To není vůbec těžký. Tak sedíte si okolo stolu, kluci. Co to je to dna, taky do... Hej, nechceš na mě? Já nejsem já, víš, ne, to... A to se to stalo. Ne, že to bylo tvoje No tak, Tady je spousta židlí, takže si vybereme nějakou. jiná. Tam je židle, tam je židle. ale Liborku. Tak, pánové, kdo má hrneček, může dostat jednu lístku naší medicíny. Já i to Tak, a kdo nám vysvětlí, jak to kloktání probíhá? No já jsem hodně, já jsem na to zvyklý. Fuj. Já chci víc. Tak, je to kluci slaná voda, jo? Je to slaná voda, takže, pánové, když budete řvát, tak nebude nic. Nebo jsem nějaký hospodský. Tak, je důležité, to, co kloktáte, tak nepolikat, jo? Je to tak, že si dáte trochu toho kloktadla. To vám zatím stačí. Ten, kdo správně vykloktá, tak dostane ještě. Ne, já nechci. Je důležité si to kloktadlo dát do pusy, ale držet ho v té puse, nepolikat. A pak trošku zahnout hlavu a dělat, takový zvuk. No to tam bude tak jako bublat. Jo? Tam to bude správně bublat. Takže zkuste si to a ten, kdo bude potom chtít vyplivnout, tak zvedne ruku a já mu podám pilátko tady, jo? Tak nepolikat, ticho. Výborně, to je ten správný zvuk. Tak, neplikat muskule, přistej do hrnce. To je hnusný. Tak, výborně. Já budu... Tak, moment. Výborně, počkej, výborně. Tak, zkusíme? Já už nechci. Dobrý, výborně. Já chci. Tak, moment. Tak, Ale jenom polžičky. ještě poslední dávka polžičky. Já chci 2 polžičky. Já taky. Já chci Viktor. Já chci dát hodně. Já taky 2. Já myslím, že vám to stačí. Tak, jdeme. Pánové, kloktáme. Výborně. Já počkám. Další, pánové. Tak co, jaká je slaná voda, kluci? Hrozně výborná. Další. No tak, jsi kamaráde. Výborně. Už můžeš utírat, hele, jdem si tam hodnotit na papír na záchodě. Já mám ještě. Výborně. Já mám ještě hrnek. Dobré. Tak, výborně. Tak, pánové, mám pro vás ještě něco, co vám na závěr chci dát. Něco? Takže teď, když se uklidí, tak je to Něco na ubírání. Toaletní papír na záchodě. Já ho nepřeju. Tam, když vlezeš na záchod, tak tam je takovej role a to se odmotá. Zajisté máte buď to sebou nebo doma nějaký vlčácký zápisník. A tady jsem pro nás připravil takový kartičky, na který je napsaný vždycky jedna z těch nemocí, které jsme tady dneska měli. A je tam napsaný,
jak se ta nemoc projevuje a jakým způsobem ji můžeme léčit. Takže si to doma nalepíte do toho vlčáckého zápisníku. Tady máte, no ten, který určitě máte vlčácký zápisník, nebo nějaký zápisník. Tady máte kašel, tady je další, budou 4. 4 jsme tady dneska viděli. No. Suchý kašel, to tady taky dneska bylo. Mluví přesnost. Suchý kašel. A co to mám znamenat mluví přesnost? Dáš mi taky 2. Přesnost. To je takový to bobrýbu. Bobrýbu. Já ještě nemůžu. Tak si utírej ještě, prosím. Dáš mi... Tak. Vicky, to si odmotej pořádně, hodně si odmotej, jo? To je hodně zmačkanýho. No tak si poraď nějak. Další, co pro vás mám, tak je chřipka. To bylo to první. To první byla chřipka. To byla s teplotou. No. Tak prosím, chřipka. Nejsou tam 2 chřipky nahoře? Je to 1 chřipka. Dobře. Tak, kdo ještě nemá chřipku, toho nakazím. Já. Prosím. Prosím, nakazte mě, já chci být Nakazím tě chřipkou, plivnu na tebe. Tak. A poslední, co vám ještě dám, tak je bolení v krku. Bolení v krku. Bolení v krku. Prosím, pane. Já ještě nemůžu volit. Tak, ty To jsou dobrý obrázky. To je David? David? Mates. Bolení v krku. Takže si to nalepte do zápisníku a příště na zkusce by se mohlo stát, že třeba se vás tulák zeptá, jakým způsobem byste vyléčili někoho. Máš to říct? Tak. Já myslím, Vicky, že to stačí. A ještě to zápisník. Ještě tam, no. Co? David. Tak když to máš hotovo, tak to určitě, prosím. Já nevím, jaký Co má ten Slavit a... Zeptáme se tuláka. Já ho ještě nemám. Víťo, Jo, dostaneš. Tuláku, jaký zápisník myslel tím Víťo? No, vlčácký zápisník přece. Já nevím, který myslíš. No ten, co jsi dostal na přijímání. Jo. No, Stezku a pak jsi dostal ještě takový sešit s tvrdýma deskama jsi Tak dostal. prosím. Já nevím. Já si to Znojím, maluju. dostal jsi to v tom znojmě, jak jsme byli, víš? No, Tak, pánové, to je ode mě všechno a předávám Já slovo nevím, jaký tulákovi a si tulák. budeme tak,